Tohle video přináší AppGallery. Pro měsíc únor si pro nás v AppGallery opět připravili zajímavou promo akci, kde si můžete v AppGallery na stránce tanků vyzvednout 50% slevový kupon na Battle Pass a navíc se vám vrátí 15% ze všech transakcí v tankách v AppGallery v podobě Huawei Points. Huawei Points je virtuální měna v AppGallery v kurzu 1 k 1 vaší lokální měně. Pro placení pomocí Huawei Points je nezapomeňte zaškrtnout při volbě platební metody. Akce trvá od 1. do 14. února. Jste-li náhodou jablíčkář, podobně jako třeba já, Abigailery můžete plně využívat i na PC emulátoru BlueStacks anebo na jakémkoliv jiném Android zařízení. Ale pozor, tahle akce platí pouze pro Polsko. Ale pokud si změníte v nastavení Abigailery zemí na Polsko, půjde vám to, ať už žijete kdekoliv. Pro případné dotazy se obraťte na AppGallery Discord, jehož odkaz spolu s odkazem na samotnou promo akci naleznete v popisu videa. Užívejte levný Battle Pass a cashbacky a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem se vítám vás dalšího videa po několika dnech a dneska se podíváme na LT. Ukážeme si dva replaye a rád bych vám ukázal v podstatě dva druhy playstylu, který s tímhletím strojem můžete můžete vlastně praktikovat. jeden je v podstatě hraň na blízko, obtáčení si tanků, prostě využívat nesku, neskutečné pohyblivosti a velmi nízký siluety, kterou má právě tady LTčko, anebo využívat opět obrovský pohyblivosti. myslím si, že neúplně dobře balancují mechaniky na delší spotování tanků, a vašeho úžasného bonusu, protože ten tank, jaký nízký jste, light, bonus vám zůstává stejný za pohybu, jako kdybyste stáli. A uh, tím pádem oba tady ty gameplay, který vám ukážu v tomhle videjku, uh, by mohly sloužit jako docela pěkný jako tutoriál, jak třeba minimálně, jak třeba uh, zahrát himmelsdorf nebo Oázu. Uh, podíváme se uh, nejdřív na tu Oázu, protože tam bude mít damage, ale bude tam kolobanov, 1v4 na konci, takže uh, ta bitva rozhodně myslím si, že stojí za dokoukání. Uh, nebudu vám úplně spojlovat, uh, spíš uh, nějak využiju celou tu bitvu, abych tak nějak různě popisoval, co v té bitvě proč dělám a, a tak. Takže oáza, uh, já samozřejmě můžu využít toho, že jsem light, mám pohyblivost, mám view range, takže si zkusím dát. Uh, aktivní spot tady přes tady tu dunu Přesně, uh, povedlo se mi tady si krásně spotnout matký čko, docela šťastná rána uh, musím říct jako že nemusel jsem to trefit každopádně mám tady hnedka první ránu LTčko dostalo ještě vodní damage což je určitě super protože kdyby pak došlo na nějaký 1v1 clash tak bych ten fight už neměl prohrát zkoušel si tady ještě najít ránu uh, zkusil jsem to tam plácnout vyšlo to. A já tady pořád zůstávám, pořád tady spotím tanky, který přijíždí tady uh, na ten levý flank. No a je si nějak teďka po... Snažím se najít si nějakou pozičku, abych mohl dát nějaký damage. Uh, teďka jsem udělal velkou chybu, já jsem o tom chtěl akorát mluvit a nestihl jsem to, než jsem tu ránu dostal. Já jsem úplně vypustil, že oni mají prostě mimo tu wafly, tak mají ještě stáru a grilla. Já jsem od té stáry teďka samozřejmě dostal. Což e, není vůbec dobrý, tohle to byla obrovská chyba. Pří takovou polovinu HP bylo úplně mega moc zbytečný. A já právě teďka tu bitvu musím hrát úplně jinak. E, vidíte, že v moment, kdy já jsem dostal tu ránu, tak e, jsem prostě vzal pásy na ramena a, a prostě zdrhám. A můj plán byl teďka takový, že já, já jim potřebuju spotnout ty dvě TDčka. toho grilla s tou Death starou, e, Protože. Když se podíváme na ten náš tým, tak uh, naše Metko, TDčko a Light fightí tady uh, proti přesile jak HPčkový, tak týrový, plus je tady ta Waffle a naše dvě Hevinky, TPčko a 5, 5 Hevina zaujaly tady zajímavou pozičku uh, vedle toho TDčka, tudíž uh, tyhle mi jsou úplně jasný, že vůbec nic v té bitvě dělat nebudou já jsem teďka potřeboval převzít tu iniciativu a aspoň jim rozsvítit ty tanky. Takže se mi teďka povedlo s potom devítkovýho joha. A já jdu dál a doufám, že teďka, teďka, budu mít na něco ránu konečně, protože já jsem za celou tuhle tu bitvu mám teprve teďka druhou ránu. Spotla jsem Dead Star, což je určitě uh, skvělý, takže Stara už dostává nějaký rány, já jsem samozřejmě neváhal a dal jsem jí damage, protože aktuálně ten nejnebezpečnější tank pro mě, může mě one tapnout a to jako rozhodně nechci. A spolu se tady i devítkový joch. Já jsem doufal, že jsem se nespotlal, over, over, overpíknu, jsem to moc, uh, stihl mě rozsvítit a teďka jsem si všiml, že se na mě rozjíždí. Takže já jsem si tady ještě nabyl uh, nabil goldový AP, zkoušel jsem ještě ránu do kopulky, než odjedu, nepovedla se, ale teďka využiju opět pohyblivosti a Uh, prostě ujedu, zrotuju a najdu si jinou pozičku. Prohráváme 0-3, to je docela nutný podotknout. Nemáme zatím žádný body, animáci uh, mají C, -čko. už docela dlouhou dobu. A já jsem teďka ale zase potřeboval zbavit toho Joha. Tím pádem, já jsem využil té pohyblivosti, odjel jsem si trošku opodál. Ten Joh mě té nespotl, což je úplně krásný. Uh, Stačil stačilo tady ten keřík, za kterým byl ten Joh, aby mě nespotl. A... Ten joch nebyl vůbec jako dobrý hráč, uh, on o mě nevěděl, koukal, střílel někoho, uh, někoho našeho v tom městě, ale teď, já si myslím, že teďka jsem už musel svítit určitě, možná jsem svítil celou dobu, teď si nejsem jistý, každopádně, uh, my tu bitvu začínáme tak nějak pomalinku dorovnávat, já si tady vyžadu uh, toho Joha, já jsem opět trošku štěstí, že uh, mě bouncnul. na druhou stranu prostě ten armor toho lighta je fakt troll a opravdu dokáže bouncovat jako ty rány, které absolutně nečekáte. Stára se spotla na one shot, což je, což je určitě velmi dobrá zpráva, takže já se snažím najít si nějaký úhel. Nedaří se mi to a, a, a bitva vypadá velmi špatně. Bitva vypadá velmi špatně, je to 2 v 4 a, a, a vlastně přesně v moment, kdy já jsem zabil toho leoparda, tak nám umřelo to, LT, to TPčko. Takže když jsem říkal, že to bude jedna v 4 tak jsem vlastně asi kecal, protože vlastně to je 1v3. Takže za to se omlouvám. Já jsem v té bitvě si to nějak uh, prostě uvědomil uh, špatně. Jestli týpek se netrefil, uh, tady mi tady tím, že se ta decára netrefila, mi teďka tu bitvu v podstatě daroval. Uh, protože já mám teďka tu stáru uh, na ránu, Wafla je s trošku štěstí na ránu a LT je taky na ránu. Tudíž tady, tady ta koloban situaci, situace je velmi jako jednoduchá na vyřešení, uh, protože já mám HP. ještě se můžu nechat dokonce trfy od té wafle. Takže jsem uh, setnul tu stáru, to LTčko a teďka zajízej tu wafle. Uh, byl tam teda kolobanov, uh, bylo tam 5 kg, 3700 damage a já jsem tady tu bitvu spíš ukázal uh, kvůli tomu, jak třeba se zotavit z fakavnutý bitvy, když dostanete někde nějaký strašný rány a máte otevřenou mapu s lightem, tak ne vždycky to je ztracená. vidíte, že i přesto, že já jsem dostal ránu úplně na začátku od stáry a pravděpodobně, kdybych tady zůstal na tom flanku, tak bych dřív nebo později umřel. Využil jsem pohyblivosti toho tanku a nakonec uh, to vedlo teda k vítězství. Tudíž pokud máte otevř otevřenou mapu, nebojte se opravdu využívat Řekněme, využívat vaše teammatey prostě jenom jako maso, do kterého si animáci střílí a zkus, můžete zkoušet nějak přer, přerotovávat po mapě, spotit pro nějaký třeba jiný a anebo prostě to hrát na sebe. Uh, s LTčkem jste schopný hodně byte potat jako solo bez problémů. Takže... Takže tak. Uh, toliko ke statům, uh, byl tam druhý válečník, Walters, Kolobanov, nějaký uh, nějaký damage, uh, 16 assist, uh, byla to jako podprůměrná bitva. Uh, e, Damageově. Každopádně, pak je tady Himmelsdorf. A e, tady tenhle ten Himmelsdorf bude ukázka zase úplně, úplně jinýho playstylu s LTčkem. Himmelsdorf je uzavřená mapa, koridorová mapa, kdy vy naprosto většinu tanků faceujete buď jako úplně na blízko, nebo prostě na maximální střední vzdálenost. A myslím si, že jako největší vzdálenost, kde můžete střílet, tak je tady tady jako tahle TD pozice sem dozadu, a nebo právě tady ta ulice těch uh, vagónů. Takže opravdu těžká koridorovka a já teda jsem se rozjel uh, do pozičky, Spotl jsem Aliena, ale koukám samozřejmě na minimapu, myslím jsem si, že tým se mnou nejede. Což není vůbec dobrý a já jsem tady doufal, že uvidím nějakou, nějakou tu hevinu, který se spotli. Jsem tady ráno do, do toho KP KPFK, KPFK a bohužel teda Bounce, to byla, to byla trošku smůla. Každopádně, jelikož ten, ten tank nabíjí stejně rychle jako 140 a dvojka, to znamená 5,2 sekundy, tak to DPM je úplně obrovitánský a i když třeba střídíte goldy, tak ten damage output je fakt velký. na to Tortoise jsem si tady samozřejmě ty goldový APčka nabil, protože Tortoise po bafu není rozhodně jako Není rozhodně něco, co by se probíhalo úplně snadno. A tady jsem to zahrál docela dost špatně a nechal jsem si dát full clip od toho Aliena. Měl jsem tam brutální television na, tu, na toho Tortoise a nějak jsem nekoukal, nekoukal kolem sebe. A nestihl jsem se nějak jako tam zmanévrovat, aby mi ten Alien uh, nedal ty rány. Naštěstí mám tady za sebou nějaký teammate, který toho Aliena nějakým způsobem pokrajou a já jsem ten čas využil k tomu, abych si tady musel dát. Nějaký rány. Pět, uh, povedlo se mi tady si něco málo stříle, Už mám 1922 damage A já jsem si teďka řekl, že nastal čas, aby ten alien už nás tady přestal otravovat. Uh, dostal ještě od někoho ránu, to znamená, že teď by měl být ode mě uh, na na dvě, když si high spíš na tři. A uh, nebudu se spodívat na to, že, uh, že ho dám na dvě. Ale mám nabité vykřičník. Bohužel jsem tu ránu uh, dal za nula do pásu. Aspoň jsem ho detrakl. A uh, tady teďka přijde trošku pár šťastných rán, kdy on mě bouncne dvakrát. Já ho probiju uh, do toho sidescrapu a TDčko dopne. Takže skoro je zatím jedna jedna, bitva je docela vyrovnaná a vidíme, že na Dčku naši pušujou, ale to VKP tam nalítlo hrozně, hrozně jako samo a pravděpodobně tam jako nepřežije úplně dlouho. Tím pádem my potřebujeme velmi rychle pušnout tady tu stranu těch kolejí, a tohle je přesně ta druhá strana Playstyles s LTH, kdy vy prostě jedete, jezdíte kolem enemáckých tanků s adrenalinem, s DPMkem kem těžce přes 4000. A pokud si najedete na nějakou hevinu, tak vás 99% hevin není schopný útočit. To znamená, že já se v podstatě teďka vůbec nebojím, jestli narazím na jakoukoliv hevinu, protože já ji prostě jedna v jedna. 90% případů uh, uhraju na tu pohyblivost. Případně na tu výšku. Když se nalepíte na spoustu tanků úplně na bok, tak oni na vás ani nesklopí. Uh, takže tady se na mě začaly ty enemy tanky trošku točit. Každopádně ta Veka uspěchala ránu. Uh, nula. My jsme tu bitvu reálně ještě prohrávali. I na body, i na score. Já jsem teďka srovnal killem do té stáry. No a teďka mi tady zbývá zabítra padevéčko, který mám na tři rány. Uh, tu Veku a ještě tam je to KPF. -ko. Tady jsem bohužel uh, tu ránu docela dost jako posral, ne, že ne ale uh, bez kamufláže, mi tady teda poslalo jednu za roh, ale já jsem tady teďka měl plán, uh, já jsem doufal, že prostě on tam nacouvá, tím pádem já jsem si připravil hečko, prejmenul pre jsem si místečko, kde by mohl píknout a uh, to hečko mi rolnulo, to znamená zabil jsem padebéčko, 5269 damage a pořád tady zbývá ještě KPF na 13 stovkách. A já opět díky tomu, že mám obrovskou pohyblivost, tak jsem byl pár sekund u něj a mám ready adrenalin, pádem 4,3 sekundy reload aktuálně. A ten damage output je naprosto obrovský. Takže se mi tady povedou ještě dvě rány do toho KPF, ze 6219 damage a ti naši to už umlátí. Takže tohle to byly dvě bitvy s LTčkem, které se od sebe odlišují tím, že jedna je prostě hra na blízko, jedna na velkou dálku a je jenom na vás jaký playstyle uh, zvolíte, ať už podle prostě samozřejmě podle mapy, mapa je, mapa je nejdůležitější uh, pro lajta, Ale samozřejmě uh, i na situaci. Tohle to bylo MKO, uh, high caliber 1723 base, plus je docela pěkný. To není vůbec málo, dobrá efektivita, 800 assist, uh, bylo to na blízko, proto tam je hodně těch Uh, takže tak, já teda asi... To je všechno, co tady v tom videjku by jsem vám chtěl říct. Uh, kdyby někoho zajímal můj setup na LT po 300 bitvách, tak uh, takhle nějak CCA vypadá můj setup na LT. Já jsem reálně dropl vertstab a vozím tam vyváženě dělo. Mm, je to takhle, ten aim time a ten gun handling je i takhle dostačující. A když tam dáte to vyvážené dělo, tak opravdu i na těch 300-400 metrů, když opravdu jste nucený ne úplně kempit, ale prostě střílet na opravdu velkou vzdálenost, tak to vyvážené dělo vám dovoluje trefit vodu víc stran, což je o to užitečnější, když, protože vy máte tu spotting mechaniku, když trefíte, takže vy prostě potřebujete trefovat. To znamená, že takhle je můj setup. Uh, je asi na vás, jak si ELT poskládáte. Uh, když hraju v Tunce nebo v... někdy tam prostě dropnu Vertstab. Uh, když tam máte ten Vertstab, tak jste schopni nevím, fakt jako o dost víc trefovat za jízdy. Uh, takže to je hodně jako záležitost playstylu. Tak. Uh, dobrý, takže já vám děkuji, že, uh, že, jste schlídli tady tohleto videjko. Doufám, že vám trošičku něco dalo třeba k playstylu LT. A uh, já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Omlouvám se za ty koly. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.